Tyhle 120 vtažení, tyhle. Ještě ne, tyhle, ještě 4 minuty, tyhle. Ještě 40 vteřin. Jinak, začneme. Vážení přátelé, já a ostatní přátelé, kteří se do toho vrhli, bychom chtěli poděkovat všem lidem, kteří vlastně sem přišli. Víceméně ten Silvestr dnešním dnem je váš. Vy si ho děláte. A za to děkujeme, že jste přišli. Za to fakt moc děkujeme, že jste přišli. Myslím si, že hudba je skvělá, hraje a bude hrát do 5 do rána prostě, to je potvrzený. Chtěl bych vám popřát, opravdu vážně, chtěl bych vám popřát všem do nového roku hodně zdraví, štěstí a pohody. Prostě nejde o všechno, jde o to, že třeba 4. dubna budou Velikonoce, 25. září Václavská a tak dále, prostě dejte nám tu šanci a navštěvujte tady ty kulturní akce. Můj spolupracovník se styděl přijít, takže to za něj vzala jeho přítelkyně, takže prostě já to ukončím, nebudu to zdržovat. Prostě děkujeme, bavte se, zpívejte a všechno nejlepší do nového roku vám přejeme my všichni. Díky moc a bavte se! Takže přátelé, když dovolíte, já vám nejpřísnější hodinky vysedí v obě hodinky značky Prim. Já to začnu počítat. 15, 14, 13, 12,